Já vás vítám u další hodiny matematiky online. Tentokrát se podíváme do oblasti statistiky a v této úvodní hodině si něco řekneme k základním pojmům, které statistika používá. Pan učitel už tady má nachystaný příklad, kolik procent aut bylo vyrobeno v pátek. Tak, určitě to budeme umět vypočítat na konci hodiny. Představte si takovouto žákyni. A teď můžeme přemýšlet nad tím, jaké údaje například škola může o takové žákyni evidovat, uchovávat, zhromažďovat. Tak určitě školu zajímá, jestli žákyni dojíždí do školy, do kterého chodí ročníku, konkrétně do které třídy, jak často chodí do školy, kolik má zameškaných hodin, a pak známky z jednotlivých předmětů, takže například z matematiky, češtiny, angličtiny. Také určitě národnost bude zajímat a například ještě pohlaví a spousta dalších a dalších údajů. Tady těmto údajům se z pohledu statistiky říká znaky. Takže máme znak třída, znak známka z českého jazyka, znak pohlaví a tak dále. Můžeme si ukázat konkrétní situaci, takže já tady mám pouze zmenšenou teda tu žákyni a podíváme se, jak můžou takové hodnoty znaků vypadat u nějakých žáků. Takže já si zde dám čtyři žáky, tak první žákyně růžová, tak vidíte, dojíždí do školy, ano, chodí do šestý ročník, šestá A třída, má 23 zameškaných hodin, jedničku má z matematiky, dvojku z češtiny, jedničku z angličtiny, národnostní je Česká republika a ženské pohlaví. Když si vyberu tady toho zeleného chlapce, tak nedojíždí do školy, je to sedmá, chodí do sedmé A, má 84 zameškaných hodin, trojku z matematiky, jedničku z češtiny a z angličtiny, české národnosti, česká a pohlaví mužské. Tady třeba ta červená dívčina má národnost slovenskou a tak dále. Samozřejmě nás v každý okamžik nezajímají všechny znaky, ale zajímá nás například pouze jeden z nich, takže já si tady vyberu třeba známku z matematiky, protože jsme v matematice, a můžeme se podívat u všech těchto čtyř žáků, já zvýrazním tu známku z matematiky, a teď už můžeme s tímto znakem, s těmito hodnotami toho znaku pracovat. Takže můžeme říct, že dva žáci mají jedničku z matematiky. Že nejlepší známka z matematiky je jednička. Nejhorší známka z matematiky je trojka. Žádný žák nemá čtyřku a tak dále. Samozřejmě pro čtyři žáky je to málo, tak my si vezmeme těch žáků víc. Tak pojďte, podíváme se na větší skupinu žáků. Tak máme tady takovou menší třídu, máme žáky 8. B třídy a jejich známku z matematiky. Podíváme se teď na tuto třídu z pohledu statistiky. První, co statistiku zajímá, je takzvaný statistický soubor. Už to název soubor znamená, znáte třeba hudební soubor nebo znáte taneční soubor. Jsou to ti jednotliví členové, kteří tvoří celek. Takže my zde máme statistický soubor, jsou žáci 8. B třídy a vidíte, že jich je tady 11. Každý z těch žáků je statistická jednotka. Takže každý žák je statistická jednotka. Je jeden, tak jednotka. A to, co vidíme zde, jsou hodnoty toho našeho znaku, který my jsme si vybrali, a to byla ta známka z matematiky. Vidíte, že může nabývat ten znak hodnot 1, 2, 3, 4, 5, to tady vidíte, speciálně u té naší žákyně, kterou jsme si vybrali jako statistickou jednotku, nabývá hodnoty 2. Dále se můžeme podívat, že některá hodnota se opakuje, a pak mluvíme o četnosti, takže četnost hodnoty 1, bavíme se o hodnotě 1, a četnost znamená, kolikrát se opakuje, 1, 2, 3, 4krát. Takže četnost hodnoty 1 je 4. Četnost hodnoty 3 by byla 2. No a pak ještě zavádí si statistika jeden pojem, a to je relativní četnost. Už to relativní znamená, že je to vztaženo vzhledem k něčemu, a je to vlastně četnost vztažená ku všem hodnotám. To znamená 4 jedenáctiny, 4 je ta četnost té hodnoty a 11 je počet žáků té třídy, takže celek. Možná si to bude lepší ukázat na nějakém příkladu.
zhrneme a potom ukážeme si na příkladu. Takže máme zde žáky a máme zde dvě známky pro každého známku z angličtiny a z matematiky. Tak co bude statistický soubor? Statistický soubor budou všichni žáci třídy, u kterých budeme zkoumat nějaký znak. Takže všichni tito žáci. Tak statistická jednotka bude kterýkoliv z těch žáků. Kterýkoliv z těch žáků bude statistická jednotka. Co bude zvolený znak? Tak my si teď máme na výběr dva znaky, známku z matematiky nebo známku z angličtiny. Tak my si zvolíme známku z matematiky. Takže teď toto už jsou hodnoty toho znaku pro jednotlivé statistické jednotky, pro jednotlivé žáky. Zjištěné hodnoty, podívejte, jsou 1, 2, 3, 4, 5, znamená v rozsahu 1 až 5. Četnost hodnoty 4 například, takže najdeme si hodnotu 4, ta je zde, takže 1, 2. Četnost hodnoty 4 je 2. Dva žáci mají 4 z matematiky. Relativní četnost, takže vemu si počet výskytů, znamená četnost, a podělím počtem všech žáků statistického souboru a těch víme, že je 11. Takže to budou 2/11, což je 0,182 tisícin. Velice často se relativní četnost uvádí v procentech, takže to bude, posuneme pouze o dvě místa, desetinou čárku, tak to bude 18,2%. Jinými slovy, z této třídy, z tohoto statistického souboru, přibližně 18% žáků má 4 z matematiky. Tak a teď pojďme na nějaký ten příklad. Ve třídě máme 16 žáků a získali jsme od nich údaje o dojíždění do školy. A máme vypočítat relativní četnosti pro jednotlivé hodnoty. Takže tady máme 16 žáků a každý odpověděl buď to A, ano, dojíždí, nebo N, nedojíždí. Tak velice často budeme používat tabulku, takže já si vytvořím takovouto jednoduchou tabulku, do které si dám prvně ten znak, to znamená, jestli dojíždí, a jeho hodnoty. Ano a ne, žádné jiné zde nejsou. Tak a teď si tady uvedu četnost, to znamená počet žáků, a zjišťujeme, kolik žáků dojíždí. Ano. Tak, já to tady barevně si vyznačím modře, takže modře si zvýrazním všechny, kteří dojíždí. A vidím, že máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Takže 7 žáků dojíždí. Nyní vezmu jinou si barvičku, abyste vy se v tom vyznali a budu zjišťovat, kolik jich nedojíždí. Pokud je spočítám, zjistím, že to vyjde 9. Malá kontrola by měla být, že součet těchto dvou hodnot mě musí dát celkový počet žáků, znamená počet statistických jednotek toho statistického souboru, což je 16, to je v pořádku, 16 žáků. Tak, my nemáme počítat ale četnost, ale relativní četnost, takže z četnosti k relativní četnosti se dostanu tak, to už víme, že tu hodnotu, četnost, podělím počtem prvků toho statistického souboru. Takže 7 šestnáctin, což je 0,44. A já už zde mám v procentech, takže posouvám desetinou čárku o dvě místa, je to 44%. Tady v tom druhém případě pro hodnotu N je 9 šestnáctin, což je 0,56 a zase o dvě místa je 56%. Opět malá kontrola, dohromady mě všechny tyto hodnoty v součtu musí dát 100%. Máme zpracováno, to znamená, měli jsme určité hodnoty relativní četnosti, takže 44% žáků dojíždí a 56% žáků nedojíždí. My velice často, ale tyto údaje zobrazíme pomocí grafu, protože náš mozek grafické hodnoty vnímá rychleji a lépe než hodnoty číselné, ale se v nich orientuje. Takže my bychom třeba chtěli ještě to udělat o kousek dál a vyhodnotit formou grafu tady ten příklad. Já to teď upravím, tu tabulku, protože nás nebudou zajímat počet žáků, to nás nezajímá, takže já si tu tabulku teď už jenom zjednoduším, že nás zajímají už jenom ty relativní četnosti. Takže budeme mít pouze hodnoty ano,
ne a v procentech 44% žáků dojíždí a 56% nedojíždí. A budeme chtít sestavit takovýto graf, což je koláčový graf, který se velice často používá pro tyto účely, protože má tu výhodu, že dohromady mě to musí dát všechno 100%, tak jak jsme si před chvílí řekli. Tak jak takový graf sestavím? No, pomůžu si nějakým programem a my si tady pomůžeme programem, který se jmenuje tabulkový kalkulátor. Takže já to tady velice rychle popíši. Takže v tabulkovém kalkulátoru si velice jednoduše takto vytvoříme tabulku, kterou jste viděli. Označíme si všechna data tabulky a na kartě vložení máme zde možnosti grafu a je zde graf, vidíte už ten koláčový. Můžete si vybrat nějaký podtyp, já si vyberu ten nejjednodušší. Stačí kliknout a ten graf je vytvořen. Tak, teď můžu ještě upravit, znamená, pokud kliknu si na ty části toho grafu, tak každou můžu upravovat, takže zde jsem klikl, že bych chtěl zobrazit hodnoty a ještě teď bych chtěl ty popisky upravit třeba v procentech, ne hodnoty, ale v procentech. A ještě to budu chtít teď, aby to bylo třeba bílé a tučně a větší velikosti. Stejně tak to A, N je nečitelné, tak napíšu třeba ano. A vidíte se, jak ta tabulka je teď propojená hned s tím grafem, že jakmile připíšu v tabulce nějaký údaj, hned v tom grafu se taky přepisuje. Tak počet žáků, dáme asi počet dojíždějících žáků. Stačí jenom kliknout a doplnit. A teď ještě, to jsem zmiňoval tady, že dáme teda, že to bude bílé, takže na kartě domů si dáme, velikost bude větší, třeba 18 bodů tučně a může být, máme graf hotový. Ve třídě máme 32 žáků, od kterých jsme získali údaj o počtu sourozenců. A máme vypočítat zase relativní četnosti. Takže je to počet sourozenců. Takže první žák má dva sourozence, druhý jednoho, třetí žádného, čtvrtý jedno a tak dále. Opět si pomůžeme tabulkou. My už víme, že tedy budeme v prvním řádku mít znak, pak jeho hodnoty a pak budou četnost a relativní četnost. Takže počet sourozenců je ten náš znak. Statistický soubor jsou žáci ve třídě, statistická jednotka je jeden žák třídy a znak pro nás je teď počet sourozenců. Pokud prolítneme ty hodnoty, vidíme, že se pohybujeme od 0 po hodnotu 4, takže si tady zaznamenám 0, 1, 2, 3, 4. Žádné další nemá smysl zde zobrazovat, protože se tam nevyskytují. Četnost, to znamená počet žáků, kteří nemají žádného sourozence. Tak opět to budu dělat barevně, takže modrou. Tak a modře si teď jenom zakroužku všechny hodnoty, které jsou nula. Tak pokud je spočítám, tak zjistím, že jich je 8. Počet žáků, kteří mají jednoho sourozence, oranžová, takže budu kroužkovat oranžové, tak těch už je tady podstatně víc a vidím, že jich je 14. Počet žáků, kteří mají dva sourozence, tak těch už je jenom 7. A vidíte, že 3, tady už nám zbývají jenom 2 žáci a pro 4 nám zbývá 1. Tak, máme vyplněnou tabulku četnosti, no a můžeme přistoupit na relativní četnosti. Opět vidíte jenom takový rychlá kontrola, součet těchto hodnot 7 plus 2 plus 1 je 10, 24 a 8 je 32. Jenom rychlá kontrola, že to sedí, že jsme se nikde neupočítali. Takže můžeme jít na relativní četnost. Z minulého příkladu už víme 8 lomeno 32, což je 0,25 a o dvě místa posouváme, abychom měli v procentech, takže 25%. Druhý bude 14 třiceti polovin a to je 44%. Tak to teď už můžu pokračovat pro ty zbylé hodnoty. A opět mě musí platit, že součet všech těchto procent mě dá 100. Takže 20 a 40 je 69, 89, 91 a 9 je 100. Dává mi to 100%. Takže můžeme říct, že 44% žáků má jednoho sourozence, a je to nejvíc, a nejmíň má 4 sourozence, a to jsou pouze 3% žáků.
To by bylo vše. Můžeme zkusit teď teda panu učiteli odpovědět, jestli umím vypočítat, kolik procent aut bylo vyrobeno v pátek. Takže my zde máme vyrobená auta, takže statistický soubor jsou všechna auta, která byla vyrobena v tom týdnu. To jsou všechna tato auta. Statistická jednotka je pátek. V pátek jich bylo vyrobeno 1059, takže 1059 je hodnota toho našeho znaku vyrobených aut. No a víme, že pokud chceme relativní četnost, tak musíme podělit celkovým počtem. Celkový počet víme, že jsou všechna auta vyrobená v tom týdnu. Takže spočítáme si celkový počet aut, což je 5880. A pokud podělíme 1059 lomeno 5880, dostaneme relativní četnost. No a tu, když budu chtít v procentech, tak posouvám desetinou čárku o dvě místa. Takže můžeme říct, 18% všech aut bylo vyrobeno v pátek. To by bylo vše. Ještě zdroje, odkaz na můj kanál, případně na odběr tohoto kanálu, kde najdete další videa do matematiky, ale i do fyziky. A já se na vás budu těšit u další hodiny statistiky. Tentokrát si řekneme něco o aritmetickém průměru. Mějte se pěkně a naschledanou.